Premiér Andrej Babiš ho nazývá psychopatem a členem auditorské mafie. On na oplátku tvrdí, že předseda vlády lže a porušuje zákony. Senátor, nestraník zvolený za Piráty a ještě v roce 2015 blízký spolupracovník Andreje Babiše, Lukáš Wagenknecht. Vítejte v DVTV. Dobrý den, díky za pozvání. Jste psychopat? Nemyslím si, myslím, že mám docela zdravý zdravotní stav, že to je v pořádku. Tak cituji. Je to dílo české auditorské mafie v Evropské komisi v čele s pirátským senátorem. Tím tedy Andrej Babiš myslel vás, když se 2. září dozvěděl, že státní zástupce Šaroch navrhl zastavit jeho trestní stíhání. Psychopatem vás nazval už v dubnu, tak proč o vás takhle mluví? Nevím, to jsem se zeptal pana Babiše, nicméně k těm jeho komentářům. Je to trochu úsměvné. Podle mě, když nemá věcné argumenty, tak vlastně pomlouvá, vypouští takovýhle nepřístojnosti do médií. A já myslím, že v této roli senátora už nemá co nějak zásadně reagovat, jaká je to člověk, který opakovaně lže, že neříká pravdu a nemá věcné argumenty. Tvrdíte, že jsme svědky převzetí státu, že za ním stojí Andrej Babiš. Mluvíte o tom i poté, co státní zastupitelství zastavilo premiérovo trestní stíhání a také poté, co před pár dny středočeský krajský úřad rozhodl, že Andrej Babiš není ve střetu zájmu. Tak tohle vy vnímáte jako důkazy převzetí státu? Určitě. A pro mě je zásadnější právě ten druhý případ, co jste zmínila, to je ten správní proces toho krajského úřadu, který je pod vlivem politického hnutí ANO. Jak to můžete vědět, že dělá něco pod vlivem politického hnutí ANO? No, je vedený tím hnutím ANO. Je hejtmanka z hnutí ANO, která je podřízená jako politicky panu premiérovi, takže je to úřad řízený primárně hnutím ANO. To je pro vás takto jasná rovnice? No jasně. Já bych ještě jenom k tomu samotnému, no, to je pro mě první jako vlastně příklad toho, jak to může selhávat. My tady máme několik instancí toho správního řízení, které proběhly. V té první instanci nějaký úřad řekl, že to je špatně. Tady tenhle úřad řekl, že vlastně, že to je, musí nějak být dořešeno, vrátil zpátky. Proběhla tam nějaká reorganizace a ten vedoucí úředník, který je jmenovaný přímo radou toho kraje na základě návrhu ředitele toho úřadu, kde tam byla vlastně nějaká ingerence vlastně i personální. No pak se to opět vrátilo, opět to bylo špatně a nakonec to bylo celé ukončeno bez nějakého dalšího formálního kroku, který by se dal dělat jakoby na té úřední rovině, což je špatně. Proč to ukončení nemůže být naopak důkazem toho, že vy jste neměl pravdu, když jste premiéra obviňoval ze spáchání dotačního podvodu a střetu zájmu? Protože ten závěr, který je věcný, je nesmyslný toho krajského úřadu. To je možná jenom váš subjektivní názor. Ne, já vám to vysvětlím. A ono se týká pak těch další kauz. Máte nějaké evropské právo, které by mělo být implementováno v České republice, je součástí našeho právního řádu a tyhle výroky, které jsou vždycky, jsou v jeho rozporu s tím právem a to je špatně. Tady třeba i bylo takový bizarní věc, ten krajský úřad chtěl po tom podřízeném úřadu, po tom Černošickém, aby i prokázal nějaké konkrétní konání, ovlivňování pana Babiše, jeho mediálního domu a jeho jako celého toho impéria mediálního, ale to vůbec nemá žádnou roli v tom problému. Střet zájmu je objektivní stav a buď to v něm jste, anebo nejste. Tak to skaka je a nic jiného srkovat vlastně nemá a nemusí. A oni tady chtěli po těch úřednících z Černošic, aby prokazoval nějaké konkrétní konání, což samou sobě je nesmysl. A druhá věc je... Proč je to nesmysl? No protože, říkám, že objektivní stav, vy buď to jste, ten, kdo ovládá ten mediální dům, anebo nejste. To je problém. Není problém, že ještě zároveň aktivně konáte, voláte panu Pleslovi nebo někomu, aby něco dělal. A k tomu samotnému správnímu řízení, jak by ty úředníci v těch Černošicích mohli vlastně prokázat, že si pan Babiš volá panu Pleslovi nebo svojí manželce doma říká, co má dělat a tak dále. Je to nesmysl? Ani ten úřad nemá kompetence, aby dal nějaké odposlechy nebo cokoliv. Takže vlastně ten požadavek byl pro názor protiprávní a špatně. A když se podíváte, ty definice ovládání jsou v evropských pravidlech jako jasně popsané a u nás to pořád ignoruje dokola. Když mluvíte o převzetí státu, tak jinými slovy nedůvěřujete ani státnímu zastupitelství, ani krajské samosprávě. Tak u té krajské samosprávy tomhle procesu já nedůvěřuju, proto jsem vlastně podal podnět panu Zemanovi, vrchnímu státnímu zástupci, aby to nějakou formou ještě zkusil zrátit a nechal posoudit soud nezávislý. Protože právě nezávislý soud je ten, který to má všechno posoudit, ne úředníci, kteří jsou pod nějakým politickým vlivem. A co se týká té kauzy pana, té druhé, kterou šíří pan Šeroch, tam to ještě nebylo dokonce, tam bych počkal, jak se finálně rozhodne, protože ten proces ještě běží. Já ještě furt neznám finální výrok, nějaký právní názor pana Šerocha, pana Razíma, který teda taky můžou komentovat, jestli na to máme chvilku času. Věcně. My víme, že projekt Čapí hnízdo byl dotační podvod. Je to byla zpronevěra evropských peněz a porušení evropského práva. To konstatovala Evropská unie prostřednictvím svých orgánů, ta, která má i ty zákony nastavuje a pak je může i vykládat. Takže to podvod je. A pak máme výrok českých státních zástupců, který říká, že to vlastně ten závěr Evropské unie je v pořádku, ale podvod to není. Jo, a jenom k tomu, a ono to tady furt nepadá, není možné mít podle evropského práva něco jakoby špatně a podle českého dobře. To není možné. A jenom tady zmíním v čem. Ono, ten pojem dotační podvod byl právě definovaný už v roce 1996 přímo Evropskou unií. Dokonce je tady k tomu nějaká úmluva, my jsme se k tomu zavázali, že jsme do Unie vstoupili, že to budeme dodržovat.
ta úmluva. Není ta úmluva natolik obecná, ne. Že je potom to, v praxi možné lecos? Ne. Já jenom velice krátce, nechci do detailu, ale ta úmluva o ochraně finančních zájmů Evropských společenství. A ona říká, co je podvod. Podvod je, když dá někdo nepravdivé informace a dostane peníze a pak je používá. To se neplatí i v Čechách. Mělo by. Evropská unie řekla, prosím si zprávě, že to podvod byl, to znamená, tenhle tu definici naplňujeme evropskou, toho textu. A ta úmluva přímo i říká, že český stát musí, pokud to podvod je, tento evropský, to řešit pod trestní rovině. Musí to řešit v rámci trestního řízení a dokonce soudy by měly nastavit pravidla, aby to bylo souzeno. To přímo v té úmluvě je. A my jsme ve fázi, nevím, jak to dopadne, ale kdyby náhodou se stalo, že Česká republika to nebude trestně vlastně řešit, tak porušujeme tohle tu úmluvu, která se váže na základní evropskou smlouvu, kterou jsme podepsali. To by se vlastně porušovaly požadavky, které jsme podepsali do té, když jsme vstoupili.